Tak dobrý den, dneska máme v plánu kontroverzní téma, to jsou rasy. Protože se těžko definuje, co je to rasa, tak jsem vám našla komentář k trestnímu zákoníku, kde je definice rasy, kdo chce, může si přečíst. Jinak my všichni patříme k druhu Homo sapiens sapiens podle www.biolib.cz, což je moje místo, kam chodím kontrolovat systém, tak Homo sapiens sapiens je člověk moudrý, vyspělý. Na základě zejména vnějšího vzhledu byli lidé rozděleni do několika skupin, kterým se říká rasy. A dělení lidí na rasy patří k nejkontroverznějším otázkám dnešní doby. V současné době vymezujeme 3 až 4 rasy. V minulosti to bylo velké množství ras, třeba až přes 20 různých ras. A když ta rasová otázka byla tedy taková moderní, třeba v 18. nebo 19. století. Zřejmě asi před 100 až 50 tisíci lety klesl počet lidí, kteří tehdy žili na Zemi, kteří byli schopni se rozmnožovat, na pouhých asi 10 tisíc jedinců. Je možné, že zatím stál výbuch sopky Toba, kterou jsem vám tady dala, pozůstatek plní jezero Toba, které se nachází na Sumatře. A tato sopka vybuchla před asi 71 tisíci roky. Došlo k odlesnění velké části Asie, k poklesu teploty, vznikla taková jako několikaletá zima. A je pravděpodobné, že všech 7,5 miliardy lidí, kteří jsou v současné době na planetě Zemi, jsou potomky jen malé skupiny obyvatel, jen právě těchto 10 tisíc lidí, kteří tehdy přežili. Protože jsme si geneticky velmi blízcí, třeba lidé jsou si, všech těch 7,5 miliardy lidí jsou si mnohem více geneticky blízcí než třeba různí šimpanzi mezi sebou, tak možná i proto se v naší lidské populaci snadno šíří infekce, protože jsme si opravdu všichni hodně podobní. Rasy by měly mít více znaků společných než rozdílných. Rasy se tedy liší barvou kůže, liší se barvou vlasů nebo tvarem vlasů, to znamená rovné nebo kudrnaté vlasy. Liší se barvou očí, tvarem nosu, tvarem úst. Každé tohleto uspůsobení mělo zřejmě nějaký význam. To, že máme světlou pleť, přestože naši předkové byli černoši, to znamená původní předkové Homo sapiens byli pravděpodobně černoši, protože potřebovali se chránit před ultrafialovým zářením v těch tropických oblastech Afriky. My potřebujeme naproti tomu dostávat větší množství slunečního záření v našich podmínkách, kde je toho slunečního záření méně, aby se nám vytvářel vitamin D, proto máme světlou barvu kůže. Lidé, kteří jsou mongoloidní rasy, tak mají zase uspůsobené oči k tomu, když v oblasti Gobi nebo v oblasti Spraší v Číně, když tam fouká vítr a unáší velké množství prachu, tak aby se ten prach jim nedostával do očí. Takže každé tady tohleto přizpůsobení nebo každá ta změna člověka měla význam v tom prostředí, ve kterém se ta rasa nebo ta skupina lidí vyvíjela. Nicméně, samozřejmě velké rozdíly nejsou mezi rasami, ale jsou taky uvnitř ras a někdy se udává, že větší rozdíly jsou uvnitř ras než mezi rasami. Já jsem tady vybrala to, čemu říkáme bílá rasa. Do bílé rasy patří Arabové, patří sem také Indové, takhle může vypadat někdo třeba ze Skotska a takhle vypadají lidé v severní Evropě. A přestože je to všechno jedna rasa, tak vidíte, že ty rozdíly jsou obrovské. Stejně tak, když si vezmete rasy v Africe, tady tohleto jsou Masajové, ti patří mezi bantuské kmeny, potom tady máme pygmeje a křováky, nebo Khoinové a Sanové z Botswany. Tak vidíte, že přestože všem řekneme, že je to rasa černá, tak se všichni liší, nejsou si podobní. Takže nejenom, že rozdíly jsou mezi rasami, ale rozdíly jsou také v rámci ras. A v rámci ras ty rozdíly mohou být větší než mezi rasami. Tady máme rozmístění ras v minulosti, v 15. století. Vidíte, že ty rasy byly rozdělené poměrně, jakože se nemísily. Bylo to dané tím, že tam byly velké geografické překážky. Tady jednak vzdálenost, jednak Sibiř, nehostinné podmínky. Tady je poušť Sahara, která odděluje bílou rasu od negroidní. Takže máme vymezenou tu evropoidní rasu, dejme tomu od Indie po britské ostrovy a po Saharu. Potom je to negroidní rasa, která zabírala oblast Afriky. Potom je to mongoloidní rasa, která zabírala oblast Asie. A protože přes Asii se lidé dostali tady přes Beringův průliv do Ameriky, tak ještě oblast Ameriky. Vlastně Indiáni jsou původně mongoloidní rasa. No a někdy se vymezuje rasa australoidní.
ještě někdy se ta australoidní rasa nevymezuje. Tady máme rozmístění ras v současné době. Vidíte, že je to mnohem pestřejší. Je to jednoduché, souvisí to s tím, že vlastně s rozvojem techniky je stále jednodušší cestovat a v historii docházelo k velkým migracím, například běloši po objevení Ameriky po roce 1492 vlastně migrovali z Evropy do Spojených států amerických nebo i do Brazílie, obecně do Ameriky. Přiváželi si sebou černochy, černošské obyvatelstvo jako otroky na plantáže, takže běloši samozřejmě kolonizovali Austrálii, kolonizovali jih Afriky. Tohle to všechno pozměnilo tu mapu oproti tomu, jak vypadala ta mapa v tom 15. století. V současné době rasově nejpestřejší je asi Jižní Amerika, kde jsou zástupci všech tří ras, nebo čtyř, hlavně tady těch tří hlavních, to znamená europoidní, mongoloidní a negroidní. A jsou tady i jejich míšenci, protože dochází k míšení těch ras. Oni ti míšenci se jako dost špatně určují, protože tím, jak lidé mezi sebou se vdávají nebo mají potomky různě, tak se nedá, už ty rasy už jsou strašně moc promísené. Tohle to jsou mulati, mulat je míšenec bílé a černé rasy. Tohleto je mestik, mestik je míšenec bílé a mongoloidní rasy a potom ještě zambo. Zambo se docela špatně hledá, protože zambo je míšenec mongoloidní a negroidní rasy a těch moc není. Nejblíž příbuzný je tady asi možná, nebo nejvíc podobný je Hugo Chávez, který je napůl zambo a napůl mestik. Jak vidíte, tak opravdu v té Jižní Americe ty rasy se tam mísí velmi moc, že tam už se snad ani nedá říct, která rasa je která. S rasami souvisí, nebo o rasách se v současné době úplně přestává mluvit, možná, že za takové 2-3 roky tohleto učivo úplně vypustíme z učebnic, protože rozdělovat lidi na rasy je velmi kontroverzní. Byla věda ještě na začátku 20. století, věda, která se nazývala eugenika. Jejím cílem bylo dosažení co nejlepšího genetického fondu člověka. Dělalo se to například i tak, že se sterilizovali duševně nemocní nebo postižení lidé, aby nemohli mít děti. Vyústěním byl nacismus. Ale jinak tady tohleto je například rasismus. Rasismus se vlastně snaží odůvodnit nějakou společenskou nerovnost na základě rasových rozdílů. Hodně známý byl rasismus ve Spojených státech amerických. Tady to je Martin Luther King, jeden z lidí, kteří se zasloužili o to, že černoši mají ve Spojených státech rovnoprávnost s bělochy. Zajímavé je, že to bylo ještě v polovině minulého století, takže dejme tomu rok 1960, ještě pořád i ve Spojených státech neměli černoši stejná práva jako běloši. Tohle to je hnutí v současné době, kde pořád ještě lidé mají pocit, že není srovnaný ten rozdíl mezi jednotlivými rasami ve Spojených státech amerických. Tohle to je Jihoafrická republika, kde byl apartheid, to znamená rozdělení společnosti nebo rozdělení prostoru pro jednotlivé rasy. Byly lavičky pro bílé, byly lavičky pro barevné, pláže pro bílé, pláže pro lidi, kteří byli nějaké jiné rasy. Takže taková jako velmi výrazná rasová segregace. No a tady tohle to je teda nacismus, o kterém jsem už mluvila, kdy nacisté měli pocit, že jediná rasa jsou Árijci. Což je jako takové absurdní, protože třeba Židé patří taky do bílé rasy, nebo a Romové patří do bílé rasy a přitom Židé tady, přitom nacisté v rámci tohoto programu se těchto lidí snažili zbavit, přestože jsou stejné rasy jako Němci. Tak, tohoto teda takové kontroverzní téma, doufám, že jsem neřekla nic, abych se někoho dotkla, protože je to téma, které je opravdu velmi citlivé. Určitě se k tomu dostaneme.